Hey, my goal today is to encourage you. In fact, today and tomorrow we are going to be talking about church life, body life, discipleship and fellowship. Takže moje touha a můj cíl je dneska večer a zítra vás vlastně pozbudit. My společně budeme mluvit o společenství a životě v církvi. And I really want to lift you up and encourage you to value the people in this church. A já vás chci vlastně opravdu pozbudit a jakoby pozvednout, aby jste milovali a navzájem jsme se milovali v tomto sboru, aby vy jste milovali více tyto lidi v tomto sboru. Now, if you look around, just look around right now. Jestli se tak jako podíváte kolem, prostě se kolem podívejte. And tell me, do you like these people or not? A řekněte mi, máte rádi tyhle lidi nebo ne? Yes? Yes, that's good. I want to encourage you to like them even more. Jo, myslím si, že ano, ale já vás chci pozbudit, abyste měli rádi ještě více. And I want to provide some motivation for you, even some reasons why you can like them more. A já bych vás chtěl pozbudit a vlastně dát vám určitou motivaci a vlastně i důvody, proč byste je měli milovat ještě více. Maybe I can give you an illustration of a church that did not do this well. A možná, že bych vám mohl dát ilustraci sboru nebo církve, která úplně v tomto moc jaksi neuspěla. I visited a church in California maybe almost 30 years ago. Já jsem navštívil takový sbor církev v Kalifornii asi zhruba nějakých 30 let dozadu, před 30 lety tedy. It was a famous big church and they had a parking lot ministry. A byl to prostě obrovský sbor, velmi známý. A oni měli službu, kde se někdo staral o prostě parkování, kde to tam někdo navigoval a řídil, prostě takový reglovčík. And so every Sunday people could drive into the parking lot and look at a big screen and turn their radio to the right station and listen to the church service on the inside of the building. A ten sbor byl už potom takový velký, že vlastně lidi se ani neobtěžovali vystoupit z auta, jen prostě přijeli na to parkoviště, tam byla obrovská obrazovka, oni si naladili ty správný vlny na rádiu a poslouchali toho svého kazatele z rádia a viděli ho před sebou na obrazovce. And so they stay in their car, they don't talk to anyone, they don't see anyone. When they drive out, they go to the bank, the ATM, and give the offering. Takže oni zůstali v tom svým autě, vlastně s nikým se ten den vůbec nebavili, prostě přijeli, udělali si ten svůj církev a ten sbor v autě, potom odjeli, šli do nejbližšího bankomatu a tam vlastně poslali peníze jako do sbírky sboru. I think the church did this because they wanted to attract people to come to the services. Já si myslím, že ten sbor a ta církev to dělala proto, aby v podstatě nalákala ostatní lidi, aby nějakým způsobem, jak si byla atraktivní pro ně. But in actual fact, these people probably could have stayed at home and watched the church service on their TVs, yeah? Ale když si vlastně nad tím zamyslíme, ve skutečnosti ti lidé mohli klidně zůstat doma před svými televizemi nebo počítači a dívat se tam a vůbec se neobtěžovat jezdit na to parkoviště ani. So you have half the people, I think the parking lot was about 100 cars. Takže měli jste vlastně polovinu lidí, to parkoviště mohlo asi tak mít 100 aut třeba. And they didn't meet anyone, and then you have the other half of the congregation on the inside of the building. Takže polovina toho sboru byla v těch autech venku a polovina toho sboru byla vlastně uvnitř toho sboru, uvnitř budovy. And I don't think they wanted to meet each other. A já si nemyslím, že oni se vlastně vůbec chtěli poznat, že o sebe měli zájem. And the ones in the parking lot were happy to stay in the parking lot. The ones on the inside of the building were happy for them to stay in the parking lot. A ti, kteří vlastně byli na tom parkovišti v autě, tak byli rádi, že tam byli, a ti, kteří byli v té budově, tak byli rádi, že ti, co byli na parkovišti, byli na parkovišti. And I was looking at this and I'm thinking, this is not good. I was so sad. Takže já jsem se na to díval, říkal jsem si, tohle to není ono, to je vlastně smutné docela, že? Because the church is much more than just attending a service. Protože církev je daleko více, než jenom chodit na společné bohoslužby, že? The church is meant to be a family where we love one another. Církev je rodina, kde my spolu žijeme, kde se milujeme a máme vztahy. And we share life with one another. A vlastně kde společně tedy sdílíme ten život. And when someone is down, we pick them up. A když někdo je zrovna takzvaně dole, tak my ho pozvedneme, pomůžeme mu. When someone's rejoicing, we rejoice with them. Když se někdo raduje, tak my se s ním radujeme. And so this is a picture of a church that I don't think was very healthy. Takže ten obrázek církve, který já jsem viděl, si nemyslím, že tedy byl velmi zdravý, že? I want to speak to you about the issue of how we see one another in the church. Takže já dneska chci večer s vámi mluvit o tom,
nebo o předmětu, jak se navzájem vlastně vnímáme v církvi a ve sboru. Because there are people in the church that we want to have them involved. We don't want them to stay in the parking lot. Protože lidé jsou v církvi, když jsou v církvi, tak my chceme, aby oni byli zapojeni, aby byli tady, ne aby někdy zůstávali na parkovišti. Now this church is filled with wonderful people. Ten sbor je naplněný samýma úžasnýma lidma. Loisa told me. Wonderful people. Loisa mi to řekl. Great people. Úžasní lidi, nejlepší. Wonderful servants. Bomboví, super. And God has chosen you and made you a part of his family. A takže Bůh vás vyvolil a učinil vás součástí jeho rodiny. And God has placed you right here in this church family. A Pán Bůh vás z nějakého důvodu dal přímo a sem do této rodiny, do této církve. And when he put you here, he gave you a spiritual gift. A když vás sem tady dal, tak vám dal nějaký duchovní dar, duchovní obdarování. He gave you an ability that comes supernaturally to be able to serve others in the church. A to je schopnost, to je nadpřirozená schopnost toho, abyste byli schopni a ochotni vlastně ostatním duchovně sloužit. And so that means I could go around to every single person and say, you can do something that no one else can do. A to znamená, že já vlastně tady můžu jít po pořádku, po každém z nás a říct, ty jsi schopen udělat něco, co nikdo jiný pravděpodobně v tomto sboru není. You can do something that is really important to the body life of this church. Ty můžeš dát tomuto sboru něco, co je pro něho tedy velmi, velmi důležité. And all God wants from us is that we would be faithful to do what he asks us to do. A všechno tedy, co Pán Bůh po nás chce, nic víc, abychom byli věrní v tom, co on po nás chce, abychom tomuto sboru nebo církvi obecně dávali. Don't you think it's so sad in the parking lot church? There's people on the inside who never meet the people outside and they don't serve one another. Nemyslíte si, že vlastně je to smutné, nebo jak to bylo smutné, že ti lidé na parkovišti a ti lidé v budově, že se vlastně nikdy nepotkali a nikdy neměli žádný vztah. And we don't want this church to be like that. A my nechceme, aby tento sbor nebo jakýkoliv jiný We byl want takový. this church people loving and serving one another. Aby byl takovýto, my chceme, aby církev byla taková, že se navzájem slouží a miluje se. Because we're brothers and sisters, amen? Protože jsme bratři a sestry, amen. We are family Jsme rodina. and we invest into one another. A my jeden do druhého vlastně investujeme tímto způsobem. Now, I gave you an illustration of a church in California, but there's another church in the Bible that was very similar. Takže já jsem vám dal teď ilustraci církve v Kalifornii nebo sboru v Kalifornii, ale je ještě jiný sbor, velmi podobný, ale to je v Novém zákoně. And that church is the church in Corinth. A to je církev v Korintu. And I want you to take your Bibles and turn to 1 Corinthians. I want to show this church to you. Podívejme se do 1. Korintským. Vezměte si svoje Bibli, otevřeme si do 1. Korintským, já bych vám chtěl ukázat tento sbor. This is a church that was disunified and the people were fighting with each other. A tento sbor vlastně neměl žádnou jednotu a tito lidé spolu neustále bojovali. And there were divisions and there were people that were in schisms in the church. A prostě byly tam rozdělení a nejednota v celé té církvi. I want you to see it with your own eyes. So look at chapter 1, verse 11. Chci, abyste to sami viděli. Podívejte se do kapitoly 1, do verše 11. 11 and 12. Verše 11 až 12. Podívejte se, já to přečtu. Neboť lidé z domu Chloé mi o vás, moji bratři, oznámili, že jsou mezi vámi spory. Mluvím o tom, že každý z vás říká, já jsem Pavlův, já zase Apolův, já zase Kéfův a já Kristův. Yeah, so these people were taking sides and following different leaders. Takže vlastně ti lidé se stavili na stranu různých vedoucích, které následovali, že? And they were fighting with one another. To vlastně ústilo v to, že oni spolu bojovali a měli nejednotu. And in verse 13, Paul asks the question, he says, has Christ been divided? A proto ve 13. verši se Pavel ptá, je Kristus rozdělen? This was not a healthy church. Takže toto vlastně nebyl zdravý sbor, zdravá církev. And Paul found out actually from a messenger who came from that church and told him what was happening in Corinth. A Pavel tedy vlastně zjistil o tom stavu tohoto sboru od někoho, kdo přichází a dává mu zprávy o tom, jak to vypadá v korintském sboru. And you know what happened in this church is they stopped loving one another. They didn't appreciate one another. Víte, když oni se přestali milovat, tak vlastně si sebe jeden druhého navzájem nevážili. And they weren't serving one another and they didn't honor one another. Oni si nesloužili a tím pádem vlastně se navzájem neměli v úctě. And one of the reasons why that's the case is because they weren't viewing one another correctly. A jeden z důvodů, proč vlastně tohle se dělo, je, že oni se navzájem na sebe nedívali správně. And there were some people in the church in Corinth who thought
they were the best people in the church. A také vlastně tam byli lidé v tomto sboru, kteří si o sobě mysleli nebo domnívali se, že oni jsou těmi nejlepšími lidmi v tom sboru. They thought they had the best spiritual gifts. Oni si mysleli, že oni mají ty nejlepší duchovní dary. They thought they had the spiritual gifts that were most public, most visible, most necessary. Oni si mysleli, že ty duchovní dary jsou ty nejdůležitější, protože jsou veřejné a protože prostě jsou nejdůležitější. And so they elevated themselves above everyone else. Takže oni se vlastně vyvyšovali nad všechny ostatní ve sboru. And then there was another group of people and they thought they had lesser kinds of gifts. A potom tam byla další skupina lidí a ta si o sobě myslela, že má méně důležité, méně podstatné dary, tedy obdarování. And God had given them spiritual gifts which meant that they were serving mostly in the background. A Bůh jim dal duchovní dary, což znamenalo, nebo takové, které vlastně zapříčinily to, že jejich služba se více odehrávala jakoby na pozadí. And they compared themselves to the people with the visible gifts and they thought, oh, we are nothing. A oni se porovnávali s lidmi, kteří měli ty viditelné duchovní dary, které byly tak jakoby na veřejnosti. A oni si říkali, tyjo, oproti nim, my jsme jako my nikdo, ty naše duchovní dary, to je nic. And so they said, we want those people to do their visible ministry and we're going to sit over here in the corner, we're not going to do anything. Takže oni říkali, tím pádem my prostě necháme, aby ti, kteří mají ty duchovní dary, které jsou vidět, aby oni byli vpředu, aby oni sloužili, my tady vzadu nejsme důležití, my vlastně nebudeme dělat nic moc. So it's just like the church in California. You have people that are inside the church doing everything and other people in the parking lot doing nothing. Stejně tak jako ten sbor v té Kalifornii, že? Kde prostě byli lidé, kteří byli na tom parkovišti, kteří vlastně nic moc v tom sboru nedělali, nepodíleli se, a potom ti, kteří byli uvnitř. And so with that in mind, I want you to turn to chapter 12. That's the passage we're going to look at A takže this afternoon. s tím kontextem a s těmito věcmi na naší misi, pojďme se podívat do kapitoly 12 a tam se budeme dneska vlastně pohybovat. Because we want to avoid the mistakes of the California church and the Corinth church. Protože my chceme v podstatě se vyhnout chybám toho kalifornského sboru a zároveň i toho korintského sboru. And so we're going to read chapter 12, verses 12 to 27. And as we read, I want you to ask the question. This is the question in your mind. How do I view my brothers and sisters in this church? Takže my budeme číst vlastně tady text 1. Korintským 12 od 12. verše do verše 27. A tak, jak budeme číst nahlas, přemýšlejte o tom, jak se díváte na ostatní lidi. Co si o ostatních myslíte? Tak jak budete pročítat tento text, přemýšlejte o tom, jak se na ostatní vlastně díváte a co si o nich myslíte. Okay, verses 12 to 27. Takže verše 12 až 27. Neboť jako tělo je jedno, ač má mnoho údů a všechny údy jednoho těla, ačkoli jich mnoho, jsou jedno tělo, tak i Kristus. Neboť v jednom duchu jsme my všichni byli pokřtěni v jeho tělo, ať Židé nebo Řekové, ať otroci nebo svobodní, a všichni jsme z jednoho ducha dostali napít. Vždyť také tělo není jeden úd, nýbrž mnoho údů. Kdyby noha řekla, protože nejsem ruka, nepatřím k tělu, nepatří snad proto k tomu tělu? A kdyby řeklo ucho, protože nejsem oko, nepatřím k tělu, protože snad proto, nepatří k tělu, nepatří snad proto k tělu? Kdyby celé tělo bylo jen oko, kde by byl sluch? Kdyby celé tělo bylo jen ucho, kde by byl čich? Ale Bůh umístil údy. Každý z nich v těle umístil tak, jak chtěl. Kdyby bylo všechno jedním údem, kde by bylo tělo? Je mnoho údů, ale jedno tělo. Oko však nemůže říct ruce, nepotřebuji tě. Ani hlava nemůže říci nohám, nepotřebuji vás. Naopak ty údy těla, které se zdají být slabší, jsou nezbytné. A části těla, které pokládáme za méně čestné, obklopujeme zvláštní ctí a našim neslušným částem dáváme tím větší slušnost, což naše slušné údy nepotřebují. Ale Bůh sestavil tělo tak, že tomu potřebnému dal zvláštní čest, aby v těle nebyla roztržka, ale aby údy navzájem o sebe stejně pečovaly. A když jeden úd trpí, trpí spolu s ním všechny údy. A když je jeden úd oslavován, raduj se všechny údy spolu s ním. Vy jste tělo Kristovo a jednotlivě jste jeho údy. That's a great passage, isn't it? To je úžasný text písma, že ano?
Now there's a phrase in that passage that's repeated many times over. A v tom textu je vlastně fráze, která se neustále opakuje. I wonder if you saw it. The first time is in verse 12 where it says the body is one and yet has many members. Doufám, že jste to viděli. Poprvé se vlastně objevuje ve verši 12, že tělo je jedno, ale přesto je vidíme mnoho údů. And then again in verse 12 he says all the members of the body, though they are many, are just one. A znovu na konci vlastně verše 12 říká, i když je prostě mnoho údů, jsou jedno tělo. And in verse 14 he repeats the same phrase. He says the body is not one member but many. A ve 14. verši to vlastně opakuje a říká, to tělo je vlastně složeno z mnoha údů, ale je to jedno tělo. In verse 20 he says there are many members but only one body. A potom ve 20. verši je mnoho údů, ale jedno tělo. And in verse 27 he says you are Christ's body and individually members of it. A potom ve verši 27 úplně, že vy jste Kristovo tělo a jednotlivě jste údy. And so over and over it seems that Paul is making the same point again and again and again. Takže neustále se jakoby zdá, že Pavel se snaží poukázat na jednu věc, neustále a pořád. Now you'll notice though it's the same truth but he says it two different ways. A všimněte si, že vlastně on říká stejnou pravdu a říká to dvěma způsoby. Sometimes Paul says there's one body but many members. Někdy říká, je jedno tělo, ale více těch členů nebo údů. And other times he says there's many members but only one body. Ale jindy říká, je mnoho údů, ale jedno tělo. It's the same truth but it's said two different ways. Je to stejná pravda, ale je řečená nám vlastně dvěma různými způsoby, že? And that's because there are two groups in the church in Corinth who were viewing each other in different ways. To je proto, protože vlastně v Korintu byly dvě skupiny lidí, které se navzájem vnímaly různými způsoby. Some of the people realized there's only one body, but they needed to be reminded that there's many members. Někteří lidé si v Korintu uvědomovali, že je jedno tělo, ale museli si také uvědomit, ale že to tělo složeno z mnoha údů, mnoha členů. And there were other people who realized there's many members, but only one body. Ale potom tam byla skupina, která si musela uvědomit, že je sice mnoho členů, ale jedno tělo. Now there were some people, like I said, who had the more visible gifts and they thought they were the bee's knees. They were special. A potom tam byli lidé, kteří si mysleli, že tady ty jejich dary, jelikož jsou tak jakoby na veřejnosti, ale jelikož ty jejich dary jsou prostě vidět, tak jsou ty nejdůležitější. And they were very happy for some people to sit on the sidelines and just attend and do nothing because they had the most important spiritual gifts. A oni byli naprosto spokojeni s tím, že někteří chodili do tohoto sboru, sice měli duchovní dary, ale byli jakoby nepodstatné. A jen tak tam potichu někde seděli vzadu a byli s tím naprosto spokojeni, že jsou tak jako v pozadí v tom sboru. And then there were other people who sitting on the sidelines. Ale potom tam byli lidé, kteří seděli jakoby na straně, na té lajiny. They looked at the people that were doing the visible things and they were happy for them to do all the work. A dívali se na ty, kteří něco dělají, kteří slouží v tom sboru a byli naprosto s tím spokojení, že oni jsou ti, kteří na to jsou ti praví a oni zase So ne. some people were saying, I have the most important spiritual gift and you have the less important gift. Takže někteří říkali, já prostě mám ten nejdůležitější dar, ale ty máš ten méně důležitý. And they said, I don't mind if you sit over there and do nothing as long as you let me do what I need to do. A říkali, hele, mě nevadí, když prostě sedíš někde u té postranní čáry takzvaně, ale když mě necháš dělat všechno to, co chci já. And so Paul has to address both of these groups and both of them need to change their mind. Takže Pavel se musel vlastně obracet k oběma těmto skupinám a obě dvě tyto skupiny musely změnit svoje myšlení. And so some of these people need to learn there's only one body and many members. Takže někteří se museli naučit, že je pouze jedno tělo, ale je tam více těch členů, více těch údů. And other people need to know that there are many members but only one body, not many bodies. A jiní museli zase naopak pochopit, že je prostě více těch členů údů, ale jenom jedno tělo. Now let me get practical for us. Takže prakticky pro nás. What Paul wants these people to do is to be able to say two things. Takže to, co chce Pavel, je, aby tito lidé byli schopni říct dvě věci. He wants them to learn to say to one another, On chce, aby oni se naučili a naučili si to vlastně navzájem říkat. first thing, I need you. Za prvé, aby si navzájem mohli říct všem, já tě potřebuju. And the second truth, A tu druhou pravdu, he wants them to be able to say, you need me. a stejně tak, aby byli schopni říct, vy mě potřebujete tady. Both truths are important. Obě tyhle ty pravdy jsou důležité. And I want
after today, I want us to be able to go to anyone in the church and say, I need you and you need me. A takže to je to, co chceme. Po tom dnešku si chceme být schopni říct jen ty dvě pravdy. Já tě potřebuju a vy potřebujete mě. Because we are all important in the body of Christ. Protože všichni jsme stejně důležití v tom těle Kristově. And God has given us a spiritual gift, maybe a spiritual gift mix that makes us unique so we can do something no one else can do. Takže protože Pán Bůh nám dal duchovní dary, možná je to mix duchovních darů, a duchovní dary takové, které prostě můžeme použít a můžeme být požehnáním pro tělo tak, jako nikdo jiný. Like, I cannot cook meals for sick people because they would die. Já prostě nejsem schopen vařit třeba jídla a obstarávat je jídla pro nemocné lidi, protože oni by hned zemřeli. But my wife Serena, she can cook meals for sick people and deliver it and they will live. Ale moje žena Serena, ano, ta je schopná uvařit a prostě dovést jídlo nemocným tak, aby se uzdravili, ne aby jim bylo ještě hůř. My wife Serena can sing. Ona umí také zpívat. But you don't want to hear me sing. Ale mě nechcete slyšet zpívat, přátelé. See, we have different spiritual gifts. Máme různé duchovní dary. I can preach and I can teach, but Serena doesn't want to do that. Já jsem schopen učit a kázat, ale moje žena s tím nechce nic mít společného. And so God has made us to minister very differently. Takže Pán Bůh nás uspůsobil tak, že každý z nás můžeme sloužit různými způsoby. But the church needs both of us. Ale církev potřebuje oba dva. If I stop preaching, then no one is listening. A pokud já začnu kázat, tak tam nikdo nebude, aby poslouchal. And if Serena stops cooking meals, everyone goes hungry. A pokud Serena přestane vařit, tak všichni budou hladoví. So we both are necessary in the church. Takže s nadsázkou můžeme říct, že oba dva jsme důležití pro církev. So we need to learn to be able to say two things to one another. Takže musíme být schopni říct si navzájem dvě věci. I need your spiritual gift to be active in this church. Já potřebuju, aby tvůj duchovní dar, my to potřebujeme, byl tedy aktivní v tomto sboru, v této církvi. And you need my spiritual gift to be active in this church. A vy potřebujete můj duchovní dar, aby byl tedy aktivně používán v tomto sboru. And when I think that a church understands that, then you would not have a parking lot ministry, people sitting outside. A já si myslím, že sbor a církev, která tomu rozumí, tak nemáte jednu část prostě ve sboru, v místnosti tedy, a druhou část na parkovišti. And the church becomes unified and it becomes loving and it becomes a church full of fellowship. Ale je to prostě sbor, který je jednotný, který se miluje a který prostě má vzájemné společenství. Now I want to take you through the passage slowly. Takže já vás chci vlastně provést tímto textem pomaličku. So we'll make a start for this session and we'll finish this after dinner. Takže začneme a ale prostě ten plán je, že po večeři to dokončíme. The first thing I want to talk about is we need to be able to say to one another, you need my spiritual gift. Takže tu první věc, kterou my chceme umět si navzájem říct, je, vy potřebujete můj duchovní dar. Now I know that's a pretty hard thing to say. Že to je docela náročné tak jakoby takhle říct, že? Because you need me. Okay, I know I do. You need me. But that sounds very boastful, doesn't it? Protože když řeknete, vy mě potřebujete, tak to vlastně zní jakoby vychloubačsky, že? It sounds like I love myself too much. Zní to, jako bych já sám sebe příliš miloval. And it sounds like I think I'm the most important person here. A zní to, jako bych já se považoval za toho nejdůležitějšího člověka tady v místnosti. But actually you can say this with a very humble heart. Ale ve skutečnosti se tato věc dá říct velmi pokorným způsobem. You need me so much that I cannot afford to sit on the sidelines and do nothing. Vy mě tak potřebujete, že já si nemůžu dovolit jenom sedět u té postranní čáry a nedělat nic. And if I understand that you need me, then I'm going to be active in the church. A pokud já tomu rozumím, že mě potřebujete, tak vlastně to vyústí v to, že já budu aktivní v církvi. If I think to myself, these people don't need me, then I could sit in the parking lot and I could be distant and not be active in the church. Protože pokud začnu s myšlením, ty lidé mě nepotřebují, prostě co já tady, tak v podstatě ten výsledek toho je, že já budu sedět někde na parkovišti nebo u postranní čáry a vlastně nebudu nijak zapojen. And this is exactly what was happening in the Corinthian church, because some people thought, my gift is unimportant, they don't need me, I'm not going to get involved. A to je to, co se dělo v korinském sboru. Někteří si říkali, můj duchovní dar prostě není podstatný, není důležitý, oni mě nepotřebují, takže já tady budu v klidu si sedět. And actually what I think was happening is the people were envious. They saw the ones in the limelight and they wanted that job. They knew they couldn't do it, so they got envious. Takže ve skutečnosti se mohlo klidně i stát, že vlastně jakoby žálili,
viděli ty ostatní v tom jakoby reflektoru nebo v té záři toho reflektoru a jakoby tam zatoužili také být, ale věděli, že to prostě není pro ně místo, tak proto raději nedělali nic. I want to show you this in the text. This is exactly what Paul says. Já vám to chci ukázat v textu, myslím, že to je to, co Pavel přesně říká. And these people are saying, I'm not needed in the church, my gift is unimportant. Oni říkali, já nejsem potřeba, můj duchovní dar není důležitý. Look at this in verses 14 through 16. Podívejte se na toto ve verši 14 a 16. Paul says, verse 14, he says, the body is not one member, but many. On říká, vždyť také tělo není jeden úd, ale mnoho údů. And then he gives an illustration. Look at this in verse 15. A potom dává ilustraci, podívejte se na verš 15. He treats the body as if it's a human body, and now he has a foot that can talk, and he's talking about himself. A on vlastně, že jo, dává ilustraci v podobě toho, že se dívá na církev jako na fyzické tělo. In verse 15 he says, if the foot could say this. A on říká, kdyby noha mohla říct toto. He says, well, I'm not a hand. Já nejsem ruka. And since I'm not a hand, a jelikož nejsem ruka, I'm not part of the body. Tak nejsem součástí těla. So this is a foot. Takže to je noha. Noha mluví k ruce. Saying the foot, I'm way down here and the hand is way up here. The foot might as well just disappear. Takže ta říká té ruce, já tam jsem někde dole prostě, já nejsem potřeba, ruka je víc důležitější, já prostě jen tak jako zmizím. I'm not important, the body doesn't need me. Nejsem důležitá, prostě tělo mě nepotřebuje. And so Paul responds in verse 14, he says, but listen, it's not for this reason any the less a part of the body. On říká, ne, to prostě to tělo je složeno z mnoha údů ve verši 14. In fact, if we didn't have a foot, we wouldn't be able to go anywhere. Ve skutečnosti, kdybychom neměli nohu, tak bychom nebyli schopni nikam dojít. And so you have a foot that is demeaning itself, looking down on itself, thinking it's not important, but really it is very important. Takže máte tam nohu, tedy člena sboru, který se na sebe dívá ponižujícím takovým jakoby rádoby pokorným způsobem, nikdo mě nepotřebuje, já nechci, já nejsem potřeba, nejsem důležitý. And so that foot needs to learn that it is important. Takže ta noha se musí jaksi naučit a musí si uvědomit, ne, ona je důležitá v tom těle. And then he uses a similar illustration in verse 16. A potom používá velmi podobnou ilustraci ve verši 16. He says, if the ear should say, a kdyby řeklo ucho, because I'm not an eye, well, I'm not a part of the body. Protože nejsem oko, nepatřím k tělu. This is a strange illustration. The ear wants to be an eye. To je vlastně divná ilustrace, že to ucho chce být okem. And the ear says, well, since I can't be an eye, then I'm just going to cut myself off. Takže a to ucho si řekne, jelikož nemůžu být oko, tak se prostě jen tak odříznu od těla. I'm just going to stop doing what I'm designed to do. Já prostě jenom přestanu dělat to, pro co jsem byl vytvořen nebo stvořen. I'm going to stop listening. Já přestanu poslouchat. And the body will go deaf. A celé to tělo ohluchne potom. All because the ear wanted to be an eye and it couldn't be. Protože to ucho chtělo být okem, ale nebylo mu to umožněno. Now the reason why ten důvod proč, a foot cannot be a hand, proč tedy noha nemůže být rukou, and the reason why a ear cannot be an eye is because God made them that way. A proč ucho nemůže být okem, je protože Bůh je tak stvořil. God has given each of you a spiritual gift and it's specially designed just for you. A Bůh dal tedy každému z nás duchovní dar a je speciálně naplánovan, nebo řekněme, můžeme říct, dán nám. Some of you are feet and hands and ears and eyes and lungs and tongues and fingers and stomachs. Some of you are stomachs. Někteří z vás prostě jste ruka, noha, oko, žaludek, plíce a někteří jste žaludek. Liver, pancreas. Ledvina, slinivka. Some of you have a function that only you can do. Někteří z vás máte funkce, které jenom vy můžete vykonat. And God gave you that function and you can't switch to someone else. A Bůh vám dal tu funkci ve sboru a s nikým si to nemůžete vyměnit. So it's really important to not try to do someone else's job. Takže je velmi důležité, abyste nezkoušeli dělat práci nebo službu někoho jiného. Don't do the thing that someone else is good at. You do the thing that you are good at. Nedělejte věci, ve kterých někdo jiný je dobrý, vydělejte ty, ve kterých vy jste dobří. The absolute worst thing that you can do in the church is to demean yourself and put yourself in the corner and not do anything. Ta nejhorší věc, kterou vlastně vy můžete jakoby udělat v tom těle a v té církvi, je, že se prostě budete tak jakoby ponižovat a tím tedy způsobem,
že se někde posadíte do rohu a budete o sobě přemýšlet, že nejste vůbec potřeba tedy. We need to learn to say, don't we, that you need my spiritual gift. Takže my se potřebujeme učit, že? Říkat, vy potřebujete můj duchovní dar. Can you turn to someone right now and say, you need my spiritual gift? Otočte se teď někomu a řekněte mu to. Yes, Vy go, potřebujete right now. můj duchovní dar. Řekněte jim to. Say it to someone. Řekněte to někomu. You can do it. To zvládnete, nebojte se. Wow. And it's good. It is not prideful to say that. You can say it with a humble heart. Není to samozřejmě pýcha to říct, pokud vy to říkáte tedy s postojem pokorného srdce. And the reason why you can say it humbly is because I know that the opposite truth is impossible. A ten důvod, proč vy to můžete vlastně říct pokorně, je, protože, a teď doufám, že tomu rozumím, že ta obrácená pravda, can you repeat it again, the opposite truth is impossible, what does that mean? I'll explain. Že tedy obráceně to není vůbec možné. If I go to you and say, you don't need my spiritual gift. Protože pokud já bych k vám přišel, vysvětlím, pokud já bych vám přišel a řekl bych vám, vy nepotřebujete vůbec můj duchovní dar. Well, now I'm not even telling the truth of the Bible. Teď už vám vlastně ani neříkám pravdu písma. So I have to be able to say, you do need my spiritual gift. Takže musí být schopen říct, ne, tato církev potřebuje můj duchovní dar. And I say it with a humble heart because I know that God has given me a spiritual gift in order to serve the church. A říkám to s pokorným srdcem, ne protože se vychloubám, ale protože vím, že Pán Bůh mi dal schopnost sloužit tomuto sboru duchovním darem, který mám. One of the worst things that destroys a church is envy. Takže jedna z těch nejhorších věcí, která ničí církev, je vlastně žádlivost, závist. But if we understand that God has designed a perfect church and he's given us all spiritual gifts to minister to one another, ale pokud porozumíme tomu, že Pán Bůh vlastně vytvořil svou církev naprosto dobře a dokonale a také součástí toho, že nám dal duchovní dary, abychom si sloužili, then we can serve one another and it's perfectly balanced and the body becomes very healthy. tak potom si navzájem sloužíme a je to dokonalé. I think he's got a question. Okay. Máš otázku? Is it time for questions yet, or do you want to do questions later? We can do a question. This is Okay. fun. Tohle má být delegace, takže můžeme udělat otázky. To je v pohodě. Jarda to vykopl, tak můžeme. Okay, so Give me the question. můžeš mi prosím tě říct tu otázku ještě jednou? Já jsem byl tak z toho zaskočený. Jak zjistíme, jaký máme svůj duchovní dar, je otázka. So basically his question is like, maybe someone does not know what is his spiritual gift, you know. How can I serve, how can I minister if I'm not even sure, what my spiritual gift is. You know what? I'll give you the short answer now and a long answer later. Dám ti teď krátkou odpověď a potom dlouhou odpověď později. Short answer? Krátka? You try and try and try until you discover it. Zkoušíš, dokud ho neobjevíš. Maybe you try preaching and everyone says, don't do that again. Možná, že zkoušíš kázání a všichni říkají, ty to už nedělej. Then you know that's not your spiritual gift. Tak You try something different. Tak prostě víš, že to není tvůj duchovní dar, tak zkusíš něco jiného. Or maybe you try singing and they say, that's bad. Nebo zkusíš zpěv a všichni řeknou, ty už ne. But you keep trying and trying until you find something that the Lord blesses. Ale prostě ty dělej a služ a zkoušej to, dokud najdeš něco, kde seš opravdovým požehnáním pro církev. And then everyone else around you says, yeah, that's it. You should keep doing that one. A dokud všichni ostatní kolem tebe neřeknou, to je výborný, tak nám slouží všem. But this turned out to be a longer answer, but good. Takže tohle to vlastně ta dlouhá odpověď, pardon, ale? So you keep trying and then one day you will discover exactly how God gifted you to minister Takže in the ty church. vlastně nepřestáváš v tom, že zkoušíš a jednoho dne Pán Bůh ti ukáže, jakým seš požehnáním, nebo v jakém smyslu seš požehnáním pro církev. I've known some people who try and try and try for many years and then they find their spiritual gift and now they're very joyful. Já jsem znal takové lidi, kteří mnoho let prostě zkoušeli, sloužili, byli v různých ohledech, jak si zapojení a nakonec teďkon slouží v jedné oblasti, kde jsou vlastně velkým požehnáním pro církev. Another thing you can do is you can ask all your friends and you say, what do you think my spiritual gift is? Další věc, kterou můžeš udělat, je prostě zeptat se lidí kolem a říct jim, co si myslíte, že je můj duchovní dar. And they might tell you something that's very surprising, but it's okay. A oni ti můžou říct něco, co je pro tebe hodně překvapivý, ale to je v pohodě.
Nebo by mohlo být. And you give it a try and see how it goes. A ty třeba to můžeš vyzkoušet a uvidíš, jak to půjde. Is that helpful? Přesně tak, no. Pomáhá to, je to pomocný tohle? Yeah, a little bit. Little bit, okay. He's honest, he's really honest. So he's like, yeah, a little bit, yeah. Bring it on, bring it on. It's good. I like that. But I know this. Back to my first point, you cannot become envious about what other people do if that's not your spiritual gift. Ale vím jednu věc, když se dostaneme zpátky do našeho textu, vy nemůžete vlastně žálit nebo vlastně závidět ostatním lidem, že dělají něco, co vy nemůžete nebo čeho nejste třeba schopni. I want to give you an example. Dám vám takový příklad. From the Tour de France. Do we have any cyclists? Tour de France, máme tam nějaké cyklisty. Yes, Anthony, he's cycling like Anthony? crazy. Yes. And do you know the name Roman Kreuziger? Yeah, famous Czech cyclist. Yeah? Roman Kreuziger známe, že? Cyklista český, který se účastnil Tour de France několikrát. Good. I was a cyclist many years ago. Já jsem taky kdysi jezdil na kole. Not anymore. Teď už ne moc. Já jsem ani nejezdil to. I didn't even try. No, I did. Okay. The Tour de France happens every year in July. Takže Tour de France vlastně se jezdí každý rok v červnu. And it goes for 3 weeks. Červenci, pardon. A je to 3 týdny. 3? Yes, 3. Yeah, 3. And they race every day for 3 weeks. A oni vlastně ty etapy vlastně jezdí každý den, probíhají každý den, že? Now, people think that cycling is an individual sport, but it's not. It's a team sport. Víte, lidé si častokrát myslí, že vlastně cyklistika je individuální sport, ale není. Je to vlastně týmový sport. And in the Tour de France, you have a team of 8 or 9 riders. A častokrát z jednoho týmu tam vlastně máte 8-9 jezdců vždycky na tom Tour de France. And on the team there is a team leader. A v tom týmu vždycky je týmový lídr takzvaný. And that leader is the rider that the other riders, the other team members want to support. They want him to win. A vlastně jeho úkol je tedy zvítězit a úkol všech těch ostatních je vlastně mu být podporou, tak ho podporovat vlastně, aby on skutečně vyhrál tu Tour de France. And so what happens is you have 8 riders in the front and the leader is at the back. A to, co se častokrát děje, je, že vlastně, když jdete v tom pelotonu, tak když jeden z těch týmů vede, tak vždycky ten lídr toho týmu je úplně vzadu. Je tam celý ten tým pospolu, ale ten lídr je vždycky vzadu. And the leader does not have to push too much wind because he's following behind his team members. A ten lídr tím pádem vlastně před sebou nemusí tlačit tolik větru a vzduchu, protože on jede v závěsu, tedy za těmi ostatními, so že? he's saving all of his energy for the end of the race to go and win. Protože si vlastně šetří všechnu tu svoji energii pro konec a závěr toho závodu. And then if he gets a flat tire, his team member they switch bikes. Pokud píchne kolo, tak okamžitě mu jeden z jeho prostě tým členů dá jeho kolo. And if he gets thirsty, his team member goes back to the car, gets the water bottle and brings it to him. A pokud má žízeň, tak jeden z těch jeho vlastně týmu nebo lidí v týmu prostě jde k autu někde a vezme flašku a doveze mu ji. And the whole goal for the team is everyone works for that one man to win the race. A ten jediný cíl celého tohoto týmu, 8-9 lidí, je, aby ten jejich lídr v tom týmu zvítězil. The team members are called servants. A častokrát ti vlastně, is that really true? Is that what it is? Yeah. Častokrát vlastně ti lidé, kteří jsou součástí toho týmu, tak těm se říká služebníci. Because they are to serve the leader. Protože oni mají sloužit tomu vedoucímu. Now imagine this. Takže si představte toto. Let's imagine one of those team members says, I don't want to serve that man anymore. Představte si, že jeden z těch vlastně členů týmu řekne, já už prostě tomu člověku nechci tady pro něho za něho jezdit. He says, I'm not going to give him any water bottles, no flat tires, no mechanic help, nothing. Já prostě žádný kolo s ním nevyměním, žádnou flašku mu nedovezu, žádná technická podpora, nic. And he says, I'm going to go win the race for myself. Protože já si prostě pojedu a chci si zvítězit sám ten závod. And you know what? This happens every Tour de France. This always happens where a team breaks down. Víte, tohle se děje. Každou Tour de France se tohle děje, kdy se vlastně ten tým jakoby rozpadne. And they start fighting within the team because they want to win for themselves. A oni vlastně uprostřed toho svého týmu začnou zápasit mezi sebou, protože každý z nich chce nějak vyhrát. And every single time this happens, the result is none of them win. A pokaždé, když se tohle stane, tak ten výsledek je, že nikdo z nich nevyhraje. The reason why that one team member wants to go out and be the winner is because he became envious. A ten důvod, že jo, proč jeden z toho týmu častokrát se tak jakoby utrhne takzvaně,
a chce prostě zvítězit, je, že on začne v podstatě závidět. He says, I want to be the winner, and so he messes it up for everyone. Takže on řekne, já chci být ten vítěz a vlastně všem to zkazí. It's exactly the same in the church. A to je úplně stejné vlastně v církvi. There are people who have this role and this function, Jsou lidé, kteří mají tu roli a tu funkci. and there are other people who have other function and other roles. A další mají jiné funkce a další role. And if they try to steal one another's job, then no one wins. A když se navzájem si pokusí ukrást ty svoje práce a služby, tak nakonec vlastně všichni prohrávají, nikdo nevyhrává. And the church becomes divided and they start to fight with one another. A církev vlastně se rozděluje a začínají spíše spolu navzájem zápasit. We don't want this to happen here at this church. A to nechceme, aby se dělo tady v tomto sboru, že ano? So the key is we need to be able to say to one another, you need the spiritual gift that God gave me to serve you. Takže ten klíč, jeden z klíčů k tomu je vlastně říct, vy potřebujete duchovní dar, který mám já, a který já, tu službu, kterou já vlastně můžu tomuto sboru dát. Everyone needs to do their part. Každý z nás musíme dělat tu svou část práce. And we cannot let envy get in the way. A nemůžeme, aby nás jaksi závist a jaksi a žálivost, jaksi aby nám stála v cestě. Let me give you another reason Ještě vám why dám jeden důvod, we ought to be able to say you need my spiritual gift. proč tohle my musíme být schopni říct, tedy to, že vy potřebujete můj duchovní Look dar. at verse 17. Verse 17. Are you Podívejte ready? se do verše 17. Paul says, if the whole body were an eye, where would the hearing be? Říká, kdyby celé tělo bylo jen oko, kde by byl sluch. Imagine if my body right here was one big eye. Představte si, kdyby celé moje tělo bylo jedno velké oko. I'd look like a monster. Bych vypadal jako monstrum, že? In fact, do you know that Disney movie, that Yes. Monsters Inc.? Že? Známe ty monstra, že? Tam je jeden z těch... Mike Wazowski, Jo, one big eye. Mike prostě byl He's a celý jedno velké monster. oko, že? Monstrum. See, and if everyone was one big eye, who would do the listening? Takže kdyby celé tělo bylo jenom prostě to oko, kdo by teda poslouchal, We can't naslouchal? all do the same thing. My nemůžeme všichni dělat to samé. And then Paul says, if the whole body were hearing, who would do the smelling? A on říká, kdyby celé tělo tady bylo jako to, takže kdo by byl ten čich? In other words, we cannot all have the same spiritual gift. Jinými slovy, my nemůžeme všichni mít ten samý duchovní dar a funkci. In fact, we would start fighting with one another Protože to bychom tady spolu začali bojovat. because we all want to do the same thing. Protože my všichni chceme dělat to samé, že? And actually, the church would become lopsided. A ta církev by se vlastně stala takovou jakoby nevyrovnanou Yeah, and we would actually cease to function because we're all trying to do the same thing. a přestali bychom fungovat, protože každý z nás bychom se snažili dělat to samé. So that's the second reason why Paul says you need to be able to say you need my spiritual gift. Takže to je ten druhý důvod, proč my, nebo proč Pavel říká, že my bychom měli být schopni říct, vy potřebujete můj duchovní dar, tento sbor mě potřebuje. And it's because diversity is really important in the church. Protože vlastně ta rozdílnost je nesmírně důležitá pro církev. Everyone has a different spiritual gift and a different job to do. Každý máme jiný duchovní dar a jinou práci, kterou děláme ve sboru. And if we all understand that God has uniquely designed us to do something that no one else can do, then we can go and do it. A protože tedy, pokud tomu potom porozumíme, že jsou tam věci, které nikdo jiný v tomto sboru nemůže dělat než já, tak potom jdeme a uděláme to. So if I do what God designed me to do, and Loisa does what God designed Loisa to do, and you do what God designed you to do, then the church becomes very balanced. Takže pokud já dělám to, co mám, Loisa dělá to, co má, vy děláte to, co máte, tak vlastně v té chvíli církev je zdravá a roste a je to pro ní dobré. And actually Paul repeats the same idea in verse 19. Look at this. A ve verši 19 Pavel vlastně opakuje stejnou ideu. He says, if they were all one member, where would the body be? Kdyby bylo všechno jedním údem, kde by tedy bylo tělo? In other words, we can't all be the same member. Jinými slovy, my nemůžeme And we být can't all všichni do the same thing. jedno tělo, nemůžeme všichni dělat to samé a Because jedno. if we tried, there would be no collection of spiritual gifts and the body would just look wrong. Protože kdybychom to zkoušeli, tak v podstatě tělo by vypadalo divně, nepřirozeně by fungovalo a celé by to bylo špatně. I want to tell you about my father. Já vám chci říct o mém otci. He lives in New Zealand. He's 84 years old. On žije na Novém Zélandu a je mu 84. And I think he is a walking, talking testimony of someone who's learned exactly what his spiritual gift is.
A já si myslím, že on je vlastně chodícím příkladem toho, kde on se naučil to, co je jeho duchovním darem. And he's joyfully serving God and doing exactly what God wants him to do. A on slouží ochotně Bohu a rád dělá to, co Bůh po něm chce, aby dělal. And that's because he's not trying to be someone he isn't. A to prostě je proto, že on neskouší být někým, kým ve skutečnosti není. He's not trying to be a preacher. I turned out to be a preacher, but my father's not a preacher. On nechtěl být kazatelem. Já jsem kazatelem, ale můj otec není prostě kazatelem. My father is a helper in the church. A můj otec je takový pomocník ve sboru. You know what he likes doing? Víte, co on má rád? Co rád dělá? He likes cleaning the toilets. On rád uklízí záchody. He likes to do the dishes. On rád umývá nádobí. He likes to mow the lawns. On rád seká trávu. He does all the jobs that no one else wants. On dělá všechnu tu práci, kterou nikdo ostatní nikdy nebo kterou ostatní nechce třeba dělat. God gave him a servant's heart. Bůh mu dal služebnické srdce. And when he serves the Lord, often behind the scenes, no one even knows what he's doing. A když on slouží Pánu, častokrát je to tak jakoby za tou oponou, nikdo o tom častokrát ani neví. He's got joy in his heart because he knows he's doing what God wants him to do. On má opravdu radost v srdci, protože on ví, že dělá to, co Bůh po něm chce, aby on dělal. And so my father has learned to say, you all need my spiritual gift. Takže můj otec se naučil říkat, vy všichni potřebujete tento můj duchovní dar. And my spiritual gift means I clean toilets. A můj duchovní dar mě vlastně uschopňuje tedy to, abych já tady uklízel záchody. Isn't that a wonderful thing? Není to úžasná věc? It's a beautiful thing. To je krásná věc. My father is content and satisfied and joyful in everything he does. A můj otec je radostný, šťastný a prostě spokojený v tom, co dělá. And so I think it's people like him that make the church healthy. Takže já si myslím, že jsou to lidé jako on, kteří vlastně zapříčinují nejvíce to, že ten sbor je vlastně, nebo ta církev je zdravá. You know, there are people that are on the stage, maybe musicians, singers, Jsou lidé, kteří jsou vlastně na pódiu, jsou hudebníci, muzikanti a tak dále. preachers, pastors, Kazatelé, pastoři, elders, maybe sometimes in front of the church. starší, častokrát, kteří třeba vystupují před sborem. And everyone thinks that these are the people who are the most important. A častokrát si myslíme, že toto jsou ti nejdůležitější lidé ve sboru. But I guarantee there are people here who work behind the scenes. A já vám garantuju, že jsou tady lidé, kteří slouží za tou oponou. And they clean the rooms and they set up the chairs and tables and they make the meals. A oni prostě uklízí a připravují stoly a dělají všechnu tu práci, která častokrát není vidět. And they visit the sick and they care for the elderly. A oni navštěvují nemocné a starají se třeba o staré lidi, osamocené. And they clean the toilets and they do the budget and they look after sound. A prostě starají se o rozpočet nebo uklízejí ty záchody nebo starají se o zvuk. And they all work behind the scenes and no one even knows what they do. A oni tak jako by tedy slouží za tu oporu a nikdo ani pořádně neví vlastně, co oni dělají. But they do it because they're not trying to be someone that they're not. Ale oni to dělají protože neskouší být něčím, čím nejsou. And God helped them and designed them and gifted them to do behind the scenes work and they go after it. A Bůh je obdaroval tak, aby oni byli schopni dělat právě takovouto práci a takovouto službu pro sbor, tu práci a tu službu, která je za oponou, která častokrát není vidět, ale je tak zásadní a důležitá. And that is what makes a church healthy. A to je to, co činí sbor zdravým. And it's a wonderful thing. A to je úžasná věc. I want to give you one more reason why you can say you need my spiritual gift. Chci vám dát další důvod, proč vy můžete a měli byste být schopni říct, vy potřebujete můj duchovní dar. This is the reason. It's because God designs a healthy, balanced church. A ten důvod je, protože Bůh takto v podstatě naplánoval zdravý sbor. Look at verse 18 with me. Pojďte se do verše 18. In verse 18 it says, now God has placed the members, each one of them, in the body just as he desired. Podívejte se, ale Bůh umístil údy. Každý z nich v těle umístil tak, jak chtěl. The point is that God is in charge of who does what jobs. Takže ta pointa spočívá v tom, že Bůh rozhoduje to, kdo kým je a kde slouží v tom sboru. We don't get to choose what we want to do. My si nevybíráme, co chceme dělat. God places us in the body and gifts us the way he wants to gift us to do service. Bůh nás vlastně uspůsobí a dá nám v těle tu roli, kterou on chce, aby jsme naplňovali. And it says he does it just as he desires to do it. A dělá to tak, jak on chce
se píše v tom textu. You know, our spiritual gifts are not assigned to us by other people. Víte, duchovní dary nám nejsou jaksi tak jako rozdělené a rozhozené ostatními lidmi. I think other people might affirm what God has designed you to do. Ostatní lidé vlastně můžou potvrdit to, jaký je náš duchovní dar. But they can't tell you what you should do. Ale oni by vám neměli jakoby říkat, co máte dělat. And there's no church manager that you go and report to and they say, well, this is your spiritual gift this year. Ve sboru není žádný takový sborový manažer, který řekne, tak toto bude tento rok tvůj duchovní dar, tento rok budeš tady. And you can't go to Loiser and say, Loiser, what is my spiritual gift this month? A nemůžete říct ani Loizo, co je můj duchovní dar tento měsíc? Because Loiser doesn't know. Protože Loiza neví. Only God knows. Protože pouze Bůh ví. And God designs people to do what they do by his choice. A Bůh tedy vytváří a utváří lidi tak, jak je utváří podle svého vlastního rozhodnutí. And in the same way that Loiser cannot tell you what your spiritual gift is, you can't choose your own spiritual gift either. A tak jak Loiza nebo kdokoliv jiný vám nemůže říct, co je váš duchovní dar, ani vy sami sobě nemůžete říct, tak toto je můj duchovní dar. Because God assigns the spiritual gifts and we get what he chooses to give us. Tedy říct si to možná můžete nebo zjistit, ale nemůžete si to jakoby určit, protože to je to, co dělá Bůh. Bůh určuje to, co je náš duchovní dar. Thank you. We need to understand that God is in charge, not us. Takže my potřebujeme porozumět, že Bůh, který rozhoduje, Bůh je ten velitel, nikoliv my. And he assigns the gifts and we don't. A on nám předepisuje nebo dává rozděl duchovní dary, nikoliv my tedy. So there, I'm going to stop here. We're going to pick up the rest. Takže tady vlastně si dáme pauzu a vrátíme se k tomu. Let me recap just this. Ale takže opakováčka. Since envy will destroy a balanced church, Jelikož tedy žálivost a závist úplně zničí vlastně ten balans a rovnováhu církve. and since number two, since A za druhé, diversity ensures a balanced church, Vlastně ta rozdílnost naopak zajišťuje ten balans a rovnováhu ve sboru. and thirdly, since God is the one who designs the balanced church, A za třetí, jelikož Bůh je to ten, který vlastně dává tu rovnováhu církvi skrze ty různé duchovní dary, then we should be able to say to one another, you need my spiritual gift. tak to je ten základ, na základě kterého my jsme schopni říct, vy potřebujete ten můj duchovní dar. Because the opposite is not true. Protože to obráceně neplatí, obráceně to není pravda. We cannot say you don't need my spiritual gift because that's a lie. A vy nemůžete říct, my nemůžeme říct, vy nepotřebujete mě, vy nepotřebujete můj duchovní dar, protože to je lež, to odporuje písmu. I think this is a big encouragement for us. Takže já si myslím, že toto je velké povzbuzení pro nás. We don't want to be Mike Wazowski. My nechceme být ten Mike Wazowski, We want to be a perfectly functioning body. to monstrum, to oko. My chceme být prostě dokonale a vyrovnaně fungující církev tělo. With all the members doing what they're supposed to be Se doing. všemi těmi údy a členy děla, kteří jsou zapojeni tak, jak mají být. And then God gets the praise. A potom Bůh je oslaven. And we can be a healthy church. A my můžeme být zdravý sbor a zdravou církví. Here we go. Can you turn to your friend again? Takže otočte se ke svému kamarádovi, přítelovi, ale bratrovi nebo sestře. And say to them, Řekněte jim, you need my spiritual gift. vy potřebujete můj duchovní dar. Do it right now. Udělejte to. This is so uncheck, man. This is so not Czech. This is so not European and Czech, man. I understand. It feels like you're boasting. Tohle je tak nečeské, že? To je tak neevropské, neslovenské. Sorry, so what did you say? It feels like you're boasting. To vypadá, že se chlubíme, že? Že se tak jako prostě tady... But you're not. You're just telling the truth. Ale vy se nechlubíte, vy říkáte pravdu. And you know that your gift is important. And you cannot afford to park in the parking lot and be uninvolved. A vy víte sami, že váš duchovní dar je důležitý a vy nemůžete být někde na tom parkovišti, někde v autě a být jaksi tak jako na té postranní čáře nezapojení. Okay, good. We're going to take a break, I think. Okay. And we come back and then we talk about the other side of the coin, which is I need your spiritual gift. Takže my teď dáme přestávku a potom budeme mluvit o té druhé straně mince, kde vlastně o tom, že tedy my ostatní potřebujeme váš duchovní dar. Is that good? Takže that's Okay, great. great. Okay.